Ahoj lidi, já jsem Melonik 585 a vítám vás u svého prvního videa na mém kanálu. Chtěl bych teď natáčet jednu sérii z Minecraftu, co nejdelší, něco jako má Pedro, a druhou bych chtěl natáčet z čeho, co si vyberete. Fakt z GTA San Andreas, z Mafie, klidně i ze Simíků, z čehokoliv budete fakt chtít, tak budu natáčet. Ale nebude ta série třeba hned, bude třeba až třetí, když ti nebude ještě umět, třetí týden, potom co si ji vyberete, protože si ji třeba musím naučit a takhle, protože nechci na to nastoupit, že to neumím hrát a prostě vypadalo by to pak divně. Ale když nebudete chtít Minecraft určitě, tak to taky napište. Když vás bude většina, tak ho přeruším a budu točit druhou sérii, kterou budu chtít já jinou. A když si zvolíte ještě jednou Minecraft, tak budu točit Minecraft dvakrát týdně. Pardon. No, pak dál ještě... No, jak budete fakt chtít. No, když budu natáčet ještě třeba ze Simíků a z Minecraftu, tak to bude jednou Simíci za týden a jednou Minecraft za týden. Tak ale už to nebudeme okecávat, pustíme se do hry. Budeme natáčet 15-minutový videa teď ze začátku, pak můžeme přejít na ty půlhodinový. Tak, kupovaný Minecraft skin mám, síť si žádnej nedávám, nechal a hraju na normál, zvuky takhle. Řekněte, co si myslíte o mém vykráku a takhle, o těch věcech. Jestli to nemám moc nahlas, mně se zdá, že teď to třeba je nahlas docela dost, já to chvilku takhle budu upravovat. Dobré, nedočtené čanky, jak jinak. Tak, ale když budu natáčet Minecraft, tak povídám o Minecraftu, ne o Simíkách. Když budu natáčet Simíky, nebo Mafii, tak budu povídat o Mafii. Nebo o GTAčku, když budu natáčet GTAčku. To heck? Jo, aha, tady je tam. Tak já se chci dostat z tohohle hnusného biomu. A chci bydlet někde jinde. Bylo? By to nic neubralo? Tak asi jsem neskočil z velké výšky. Žádné mody nemám. Nechci ani mít. Budu možná natáčet teď třeba 2 díly po sobě, takže vydám jeden a pak vydám další až o chvilku díl, abych věděl, jak budete chtít, co bych natáčel. Tak když nebudete chtít, abych natáčel Minecraft, tak to druhý video třeba ani nevydám. Tak no. Já fakt nevím, je to opravdu jenom na vás. Já to dělám hlavně pro vás, ty let's playe, takže není důvod. To. Rozhodl jsem se takhle, jako, tak to tak bude. Ale radši bych fakt měl tu druhou sérii, no. Ne jako jenom Minecraft, protože Minecraftích let's playerů je plno a ty, co přicházejí už teď na tu scénu českou, tak už nemají tolik odběratelů. Takže Minecraft prostě... No, je to už taková jako starší hra. A takže ty, co s ní teď začínají, tak prostě... A točí jenom Minecraft, tak myslím, že už tolik úspěchů ani jakoby nebudou mít. Ne, nechci jako nějak jako schazovat, kdo natáčí třeba videa z Minecraftu, nebo že mu to nepůjde, nechci mu nic takového říkat. Ale bavili jsme se o tom s jedním kamarádem a myslíme si, že to tak je, protože prostě je to tak. Ať je ten let's player lepší než někdo lepší třeba, i když by si zasloužil třeba 3 triliardy odběratelů, ale protože točím Minecraft a
lidi už třeba mají Minecraftu docela dost, tak... No, to nevím, jestli to jde u někoho mít Minecraftu docela dost. Nějaký lidé jsou na tom už, mám pocit, jaký závislí. Až takhle, ano, to zřekám. Protože, no... Vždycky, když si s někým volám a zeptám se ho, co dělá, tak hraje Minecraft, ale... Ne, prostě, já myslím, že už to prostě když bude někdo, ten, kdo s tím začal, tak je jasný, že ten má hodně odběratelů, tomu to jde, ten je v klidu. Protože s tím začal a on to natáčel a proto, no. Takže to měl význam natáčet jenom Minecraft. Že s tím začal a všichni ho začali odebírat, protože to byla nová věc. Seznamovali se s tím Minecraftem, takže to bylo super pro ně, ale teď už ty odběratelé klesají, mám pocit, do toho Minecraftu, i co jakoby se dívám, ty co začínají, tak už nemají tolik jako ty, co začínali na začátku. Je to tak a tak to bude. Každá hra, mám pocit, se nedá hrát do nekonečna. Já jsem si třeba od Minecraftu už dával nedávno pauzu, asi tak 3 měsíce a hned mi zase vzala ta první taková ta vášeň do té hry, když ještě jako byla hned na začátku. No. Ale prostě jak to pak třeba, nevím, hrajete, já ne, hodně dlouho, tak jestli vás to vůbec pak ještě baví někoho. Někdo to třeba prostě hraje, protože prostě ho to baví pořád. Ale já myslím, že každýho to musí jednou omrzet. Ale když se to bude něčím prokládat, tak myslím, že to není špatný, protože jednou Minecraft za týden a jednou ještě nějaký videjko, tak to je úplně v klidu, je to akorát, abyste si moc neskazili oči a akorát no všechno. Kam jsem? Jo, aha, já všechny ty z těch všech styků udělal. Torčias jsem z nich udělal. Mám to pojmenovávat anglicky, nebo to budete chtít říkat česky? No to je jedno, hlavně teď nemáme meč, což je celkem tak jedno. Tady to na nějakou jeskyni hodně brzo nevypadá. No, už natáčíme, mám pocit nějak kolem 10 minut. Nestopuju to přesně ještě. To není 10 minut, ale nějak tak přibližně už by to mohlo teď být. Řekněte si, jak dlouho ty videa i budete chtít. Jsem říkal, že teď ze začátku chci natáčet 15 minutový, ale pak nevím, jestli mám natáčet 20 minutový nebo půlhodinový, nebo zůstat u těch 15 minutových. To bude pak už jenom zase na vás. Tak, tamhle máme ovce. Tak, ty jdeme zabít naší bojovou sekerkou. Takže teď nemáme zatím žádný meč. No, to je sekerka na lak. Na všechno. Tak, ať máme vlny od jedné barvy. Ať toho nemáme plno v tolik. Jo, mě už zabíjí hlad. To je dobrý. To je v klidu. Já jsem zvyklý. Já jsem podvyživený. Pořád dávám. Počkej, nejseš nějak hubenej. Ne, no ten je hubenej. O, jak ho to hituje. Je pořád stejný, takže není podvyživený.
Nejsem podvyživený teda. Ale možná jabko bych mohl snít, tady nevypadl. Tak pojď ještě pár toho. Já nechci jíst tu slepičí, protože to máte šanci, že se vám otrávíte jako taky jako z toho zombičího. Když si ho neupečete, takže... O, teď je strašný lák. Jsem načítal nějaký nový čančiček. Tamhle to vypadá na jeskyni, takže asi půjdem, upečem si nějaký to maso. By se zrovna líbali. To je smutné. To je smutné, to je smutné. Já jdu co nejdál od tý. Tak si opečem nějaký to maso. Vykraftíme si určitě postel. Vykraftíme si styky. Ze styku si vykraftíme meč. Jungle zahodíme. Slunce, kde pak máme sluníčko, naše milované, no to je jedno. To zatím je jedno, ale asi si uděláme ještě jedno krumpičisko, protože to už taky mírně dochází. Tak, torče. Tak si upečeme pár čikníků. To je všechno bylo. Krafťák. Pustil jsem. Krafťák jsem. Ještě počkáme, až se to vypeče a... No a pomalu se rozloučím. Asi to tak bude, takže já se vypinkám. A za chvilku už se budeme muset rozloučit, tak když tak projdem kousek té jeskyně. Tak, zatím zbytek si necháme. Co nepotřebujeme. Dojíme se. To je strašný ty nedočtený články. Fuj, protože jsem to nesebral. Seberem tohle uhlí ještě, jo. Nebudu hrát asi moc za kamerou, takže... takže tak, no. Fuj, dobré, fujky. Asi natočím hned další videjko po tomhletom. Asi určitě. A ještě vykopáme tohle uhlísiano. Uhlík, tenhle vykopám ještě další. Tady. Tak. A ještě položíme 3 torče. 4. Jsme prozkoumali tohle křídlo a tady to zase. Tak, vylezu na ven, ale rozloučím se s váma. Tak. Je to nejlepší výhled. Tak jo, tak čau a já vás... Tak snad dáte like a odběr. A jestli se vám video líbilo, tak určitě ještě zanechte nějaký komentář. A tak čau.